Všechny základní školy v Pelhřimově se tento týden připojily k projektu Mercury do škol, jehož ostrý start je ohlášen na začátek nového školního roku, tedy v září 2014. Za téměř 200 tisíc korun bylo pořízeno 60 stavebnic Mercur. Chceme, aby na základních školách bylo oživené pracovní vyučování, aby se vrátilo to manuální, to, že děti pracují s něčím, ať už s dřevem, s kovem, s plastem, aby se děti vrátily k té manuální zručnosti. Projekt na Pelhřimovsku podpořilo město Pelhřimov a také společnost Agrostroj Pelhřimov. Mercury do škol bych viděl takový první malý krůček k té praktické části něco změnit ve školách, protože stále se hovoří, že se něco musí změnit a bohužel se jedná pouze o spoustu prázdných slov a myslím, že toto je konkrétní věc, na které se dá dál stavět. Dnes proběhlo předávání stavebnic Mercur základním školám nejenom v Pelhřimově, ale i z Humpolce a z Kamenice nad Lipou od firmy Agrostroj a od města Pelhřimov jako od zřizovatele základních škol a my jsme hrozně rádi, že přijali myšlenku projektu Mercury do škol a že v tom budou nadále pokračovat. Kraj Vysočina je patrně prvním z českých i moravských krajů, kde se populární dětská stavebnice stane běžnou součástí školních pomůcek na základních školách. My jsme do projektu vstoupili jako tvůrci metodiky a my od nového školního roku poskytneme všem školám, které si pořídili stavebnici Mercur metodické listy, jak s Mercurem v pracovním vyučování pracovat a bude to od 4. třídy do 8. Poprvé si hráli děti se stavebnicí Mercur už v roce 1925. Kovová hračka podporující vynalézavost se zrodila v Polici nad Metují díky Jaroslavu Vanclovi. Systém dírkatých součástek spojovaných šroubky a matičkami nahradil jeho původní stavebnici Invertor. Stavebnice byla používána i ve výzkumu. Například chemik Otto Wichterle ji použil pro konstrukci prvního pokusného přístroje na výrobu kontaktních čoček.